vás u dalšího videa a dneska rozbalujeme Manbox od brandu zase. Takže tentokrát si přijde na svůj tady Tom. Už se těší hrozně, že jo? Těší moc. Já jsem tady jako nezávislý pozorovatel. Takže já si to teda začnu, takže otevírám. A máme tady skvělý věci. Dobře, takže já začnu. S něčím, s čím jsem měl docela dost radosti, chtěl jsem to někdy vyzkoušet a teď mám strašnou radost, že mi to Brennus mi to dokázal splnit, tady to přání. A jsou to Lay's Strong, je to z příchutí Hot Wings, je to určitě výborný, já jsem se na to těšil, chtěl jsem to už ochutnat, takže jsem moc rád, že budu ctít to moc teďka ochutnat. Pálit jak svině. Výborný. Výborný. Takže další výrobek, co tady mám, jsou solené tyčinky havlík. Jsou to tyčinky se sýrem a solí. Jo, vypadalo, že to bylo s nějakou tyčinky, že to je s nějakou papričkou pálivou. Ale myslím si, že ty tyčinky budou úplně výborné. Já hrozně rád ochutnávám, takže já si dám. Ale nejde to pálivý, že ne? Fakt ne. Ne, to nejsou úplně pikantní, teď mám pikantní tohle. Není, to je solený jenom. A ten pikant, to mi pálí huba. Výborný. Pak tady máme super, ale super věc, kterou si rád kupuju. Vyzkoušel jsem to už několikrát. Strašně jsem za to šťastný, že to můžu znova vyzkoušet. A kdo to nezná, tak je to hovězí jerky, sušené maso. Jerky. To je jerky. Jerky. Tak jerky. Jerky. Neznám, ale prostě pro mě je to sušený maso. Je to hrozně dobrý. Stojí to pár korun, je tam dole, myslím, že pepř, že tam byl dole vždycky. Že jsem to tím nějak marinoval. Není tady dole. Sušený. Já jsem měl jednou takový ty... Jo, já nevím. To z toho ptáka jsem měl jednou. Já nevím, co to bylo. Víš, jak tam byl ten korocán na tom? Jo, pane bože, já si zhoří huba. Takže jako bo. Super, takže já to fakt vyzkouším. A tady ty sušený masa bych je mohl jíst každý den. Takže úplně bezvadná luxusní věc. Navíc je to hovězí masíčko. Já budu ráda, že to nebude pája. A máš tam vomáčku na to? Pak. Byl ten pepř, ale ten bolí. To je pepř. Mm-hmm. Tak, jak jsem říkal. Výborný masíčko. Tak, ježíš, jste mi hrozně teď udělali další radost. Mr. Brown Coffee. Káva, tady v plechovce. Jsem to nikdy neměl. A jsem rád, já se budu opakovat dneska. Fakt suprova. Ta káva, nikdy jsem to neměl. Chci to vyzkoušet, vždycky jsem měl na to chuť. Všude to ukazuje, to musí být hrozně výborné, takže určitě ochutnám, teď to rozbalat nebudu, protože je to káva, takže bych to musel vypít hnedka. Jdem do práce. A zkusím to teda v práci a jsem za to fakt rád, že tady tu kávu jsem dostal. Tak, budu pokračovat dál. Ježíš. Je to Radox, je to mýdlo. Nevím, s čím to je, ale je to koupil, píšu, že to je... Není, to by nedokoupil spíš. Batsu, nevím, Koupil vápěna. Koupil vápěna do koupele. Super. Já asi už mám Vánoce dneska, protože další skvělá věc, určitě se bude hodit, využiju, je to fakt super, nevím, co bych tomu měl dalšího říct. Čmuchni. Voní hezky. No, paráda. Když jsme u té kosmetiky, tak já vezmu si další. Mám tady Rexonu, je to voňavka, je to William Racing, jestli znáte F1, určitě znáte F1, takže stáje Williams, takže podle toho je udělaná ta vůně, je to limitovaná edice. Nevím, musíš to... Pěkný se. Tak já se teda. To je? Zámek. Ne, tam čo. Věděl jsem, tak. Se tady udusíme. A
Ale jo, voní to pěkně. Mm-hmm. Ježíš, to hezky voní. No takže super Rexona, ta se bude hodit, mám rád voňavky, hlavně který voní, ty který jsou takový moc aromatický, takže super. Mhm, hezky voní. Když to vezmu další, tak další tu mám Famen, Xtreme, jestli říkám dobře, je to sprchový gel, takže si ho sečuchneme pěkně. Ježiš, krása. Mě to připomíná něco, nějaký koření v tom, že to je taky hodně koření, nevíte. Výborný, úplně skvělý, já mám radost, jako co k tomu dodat, prostě super. Tak hezky vidím. A to Rexona, to je jako hodně. Takže tady máme něco, co jsem si taky přál. Máme tu kečup. Ale to není ledajaký kečup. Co vám to přijde jiný, že to není ledajaký kečup. Ale kdo mě znáte trochu, tak víte, že tohle ultra hot. Ultra hot byly už ty hot wings. Je to hodně pálivý, takže já tady na těch věcech docela užím. Zkoušel jsem kdysi challenge. Co to bylo? Wasabi challenge jsme zkoušeli. Takže jsem furt si kupoval wasabi, protože jsem chtěl zkoušet, které jsou ty wasabi nejhorší. Ty nejpálivější. Nejpálivější. Zkoušel jsem to, bylo to bezvadná challenge, mě to hrozně bavilo, takže... To je hezky paní štětík. Jo, děkuju, ještě bych někdy smrděl. To ne. Bude čucháš ke kečupu, jo? chci si to, že mám... Ale to není voňavka. Já vím, ale tady ty šmaky nebo špaky, nebo co to je, šmak, tak oni má je takovou, jakože, takový dobrý aroma po těch. Takže další výrobek, co tady mám, nebo výrobek, ono to je, ježiši. Zase ne. Ale myslím si, že tentokrát se mi to bude hodit. Tentokrát jsou to 4 malý rumnici. Je to Božkov, je to rum, speciál, mandlový. Jsou to všechny mandlový, jsou to rumnici. Teď se mi to bude hodit, takže... Super záležitost. Další, to co jsem neskoušel. Oh. Chci to fakt zkusit, chtěl jsem, furt se na to koukal. Když jsem to nevyzkoušel, takže já mám další radost. Je to Heineken. Mm. Je to německé pivo. Všichni říkají, že to je dobrý pivo. Že je to kvalitní, dobrý pivo. A populární a já nevím co všechno, ale je to prostě výborný, vynikající, takže já to zkusím. Určitě, i kdyby mi nechutnalo, tak jenom za tu zkoušku mě to dá, protože ten Heineken, jako, nechci říct, jako, ne že by nebyl nedostupný, ale prostě... Prodávají ho, ale je jo. To na úrovni jakože Plzní nebo něco takového, že jakoby většinou, když ty piva neznáš... A přitom je to ty dražší, jo. No, je to jakoby dražší piva, ale přesně v tom Heinekenu se jakože moc... Prahy, 17 korun. Moc se v tom jako nevyznám, ale vždycky jsem měl jako, že Heineken, že vždycky říkali, že ti, co... Narozen v Amsterdamu, jo? Že ti, co jezdili do Německa nebo do Nizozemska, tak říkali, že tam se pije jenom Heineken, takže že ho vždycky vyhledávali. Tak asi takhle bych to řekl. A poslední věc, je tady něco, co mi dneska udělal. Ještě velkou radost, ještě největší, protože jdu do práce. Chtěl jsem si to koupit, boudík, nemusím, jsem za to rád. Je to Rockstar. Je to energeťák, je to s vodním melonem, co to hledali, to je to vodní melon. Vynikající věc to bude, na tu noční se mi to bude tak hodit. Mám z toho hroznou radost, že ho taky mám. Takže to by bylo asi všechno z tohle boxu. A já teda na závěr řeknu, zhodnotím to. Tenhle box mi udělal strašně, ale strašně moc velkou radost. Jsem hrozně rád, že jste mi ten box poslali. Děkuju firmě Brandus, protože fakt to, co jste mi poslali, to prostě pro mě je to jak první Vánoce, ještě. První Vánoce. Fakt jako výborný věcí, všechno použití, co si všechno použiju, všechno vyzkouším. To je výborný, nevím, co bych tomu víc řekl, prostě jsem z toho nadšený. Víc kdy jindy. Prostě takový věcí, to je pro mě jak svátek. No já to teďka zhodil tím jako z pohledu ženy. Já myslím, že úplně super by jako vybrali i fakt dobrý vůně, jako tohleto krásný voní, ta Rexona taky super, a i ten sprcháč. Ten mi voní asi z toho asi nejmí, protože je takový hodně kořeněný, já ty kořeněný voní moc nemusím, ale tohleto třeba, ta Rexona voní úplně nádherně.
Mně to jakože nevadí, to fajn. Jako ty hot wings, jako z toho mi fakt jako pálí huba ještě teďka, protože jako, kdo nemáte rád pálí, vy tohle určitě se jako neskoušejte, protože já třeba mě pálí kde co a ale tohle je teda prostě pro ty lidi, co mají rádi tady ty pálivý věci, jo, nebo kořeněný, nebo to, no, to je prostě bomba, požitek na celou dobu, dokud to nesíte. Tak tomu bychom aspoň udělali radost. Mám z toho fakt hrozně velkou radost, nevím, jak to mám jinak ukázat, prostě radost mě to úplně nadchlo, nic tam není, co by mi prostě nějak jakoby nepotěšil, nebo bych měl menší radost. Jo, jako ze všeho to mám, složení, jo. Ze všeho mám hrozně velkou radost, prostě to je bomba, co jste tam dali, a já mám z toho hrozně velkou radost. A moc děkuju té filmu ještě jednou, Renus, protože fakt super věc. Tak a my se s vámi těšíme zase u dalších videa, mějte se krásně a zase příště, ahoj. Čau.